A opět se hlásí doktor se s dalším dílem ze hry The Final Station. Co tady máme dělat? Tohle je nějaký rozbitý asi. Ne, tady v pořádku, okej. Okay. Dobrý, počkej. Zpátky. Tohle, bum. Co ty chceš, kamaráde? What? Co je? Z naší cestující. They've cancelled routes. Přeli si zrušili všechny cesty do všech destinací. Okej. Okay. O tom já nic nevím. Tohle byla centrální stanice. Hlavní stanice v metropoli. Okej, okay, cože, co? Co je moc rychlý tyhle dialogy. Jenom místní ji můžou použít. To je blbost. Taky jsem slyšel to samý. Dokonce nepouští ani osadníky. Nesmysl. Okej. Okay. Takže máme jako nějaký osadníky, kteří... kteří tu jako fungujou nějakým způsobem, jsou nějaký jako druhořadý občané pomalu. To je těžký vyrovnat. Jsou to výstřely? Co se děje? Oh, shit, fakt že jo. Pozor. Boom. Všichni jsou offline. Jenom James byl... Jsi na severu, jste v pohodě, tak tak. Měli jsme už klidnější dny. Hlásí nějakou střelbu. Nějaká zpráva z koncilu. James je offline. Wow, všichni jsou offline, what the fuck, dorazili jsme. Co se děje do prči z tohle z toho? Belus 07. Holy shit. Všichni tady útočej. Střílí se, tma. Okej, okay, pohotovostní stanice, act complete, hey, achievement, okej, okay, Irvin Jones přežil, Lewis McGreen přežil, Bill Fringer přežil, 250, 120, 160, nice, pasažéry přežili, 3, zisk 530, wow, jsme bohatý, mějte se. Proč nás tady zastavili, můžete to zjistit, co se děje, jasný. Díky, že jsi se pokusil mi pomoct, ale vypadá to, že mě nepustí dále. Okay. Fantastický. Teď už jdu pozdě určitě. Ok, úžasný. Tebe znám. Ale já už nemám tady autoritu. Velí tu armáda a jejich generál na tebe čeká. Je trošku jako irituje, že ty dialogy takhle, když mluvíte s nima tady na stanici, tak si můžete odklikávat. Když s nima mluvíte ve vlaku, ne. Ve vlaku prostě to jede tu rychlosti. Tohle to neskončí dobře. Radši si pospíš. Spěchám. Jste generál? Ne. Nevím, co se děje v Redmundu. OK. Ha, papír. Markus, toto je... Markusi, toto je rozkaz. Nemůžeš o tom diskutovat. Jeho přístupové úrovně od nyní B. Schopnost učinit nezávislá rozhodnutí v pohotovostním stavu bez koordinace s operátorem. A... povolení nošení zbraní. Oh, wow, dostaneme zbraň možná nějakou někdy. Mám teplotu. To je, proč jsem tě žádal, aby si si držel dál od těch věcí. What the fuck, jakých věcí? Jako přijde mi, že větší impact by všechno mělo, kdybych jsme neviděli ten úvod nějaký, což furt doteď nechápu, co to bylo jako za úvod, co to mělo znamenat, jaký to mělo význam. Jo, jak jsme tam byli v té kazatelně, nebo co to bylo, a pak jsme tam šli do toho sklepa, nebo jsme mrtví. Stát! Ošetřovna je nepřístupná. Přístupový kód? Dobrá, můžeš vstoupit. Oh, wow. Protože mají na sobě ty černý fleky všichni. To není krev. Nevím, co to je. Pane doktore.
Většina z mých lidí utekla z města. Jsme jediný, kdo tady zůstali. To nejhorší na tom je, že ať už děláme cokoliv, nemůžeme jim pomoci. Oh, shit. Oh, no. Vodu! Příteli, dej mi vodu! Okay. Prášky, dobrá. Doktoři. Nech mě, ať ho vezmu. Nemusíš to vysvětlovat v armádě. Nemůžu. What the fuck, co se tady děje? Co se tady děje tady? Co to je? A tady další voják. Oh, tenhle je totál zmasakrovaný. Okej. <Okay. coughs> nic, okej. Okay. Čau, kámo. To vypadá jako, že armáda, stan, voják. Není, se mě neptej. Vím toho tolik, že jako ty asi. Tady se bojuje, what the fuck? Slyšel jsem, že jsou zpátky. Vláda mlčí. Střelný prach, úplně. Informace jsou tajné. Nic ti neřeknu. Vstupte. Čekají na vás. Tady je. Budou zde za 20 minut, pane. Nyní poslouchejte mě. Co bylo vaším cílem? Willstream, říkáte? Willstream už neexistuje, synu. Stejně jako celá celý horský region. My avšak potřebujeme, my totiž potřebujeme tvůj vlak na důležitou zásilku, na důležité doručení nákladu. Právě ho připojuji, jak spolu mluvíme, zatímco spolu mluvíme. Doruč to do New Coast Field a vyčkej na další instrukce. My všichni. Já nevím, co říkám. Ale rozkaz je rozkaz. Očekávaný čas 10 minut, pane. Pospěš si. Tvoje nová cesta je... je stěží, teď nevím, jestli stěží nebo těžce, ale spíš stěží zasažena jimi, těmi, tou návštěvou asi, visitation. Narazíš na přeživší, zachraň koho můžeš, ale je to až sekundární cíl. Teď jdi. Hodně štěstí, synu. Nedonutí mě to... OK, donutí, fuck. Asi, že mě to nedonutí jít zpátky. PH1? What? OK. Zbraň, má někdo zbraň, já chci... podzemní chodba. Ta nebyla vidět. Krysa. Cítím je, jsou blízko. Konečně. Vás? Já nemůžu ani boxovat. Hele, tam je nějaký koš. A nic, OK. Oh, hello. Nic. Jo, z něho to kape. Foj. Takže oni jsou to je nějaká nákaza a ona je Oh, what the fuck. Blip. A ona je přeměňuje. Ta nákaza je přeměňuje ty lidi. Holy shit, OK. Já nemám aktivační kód, ale. Jak to zaktivuje? Tady je nějaký aktivační, co to je? 9959. Naším úkolem je doručit náklad.
pokračujte do vlaku. Co ty? Omlouvám se. S tím nemůžu nic udělat. OK. 9959. Co ten pes tady? Čí to je pes? OK, jdeme. Fíha. Ty kráso. Dobrá, jedeme. Tutu. Čuču. OK, co je tohle? Jak mám do OK. Co se tady děje? Nic nemůžeme říct. OK, tak nic neříkejte. Tohle je tajná operace. OK. What in the... Co se to... OK. To je nějaká jenom představa, ne? Oši? Já jdu radši do lokomotivy. OK, to nebyla úplně představa. Ty tanky tady? Oh, what the... Jak udělám to? Jo, takhle, já to musím vyrovnat. Já musím, aby to bylo vyrovnaný. OK, já myslím, že všechno musím dát, oba musím dát na nulu. Ne, já musím zařídit, aby byly oba vyrovnaný. OK. Co je tohle? Nicholas Wilson. Jedeš do Redmondu? Ne, omlouvám se. Je všechno v pořádku? Je tam všechno v pořádku? Nepamatuji si, že by tady stavěli tunel. Omlouvám se, spojení mizí. Nicholas je offline. Oh, wow. Musíme to ještě to vyrovnat? Počkej, kde to je? 4. Okay. Dobrý, asi v pohodě. Ne, to jsem nechtěl. Tohle jsem chtěl. Wow. Všechny ty stanice postupně... je, už mám ukazatel, už mám klíče, zbraně, zdraví. Tady jde do tuhýho... Co je to len? To je jídlo, nebo co to je? Čo, ptáčci, jak se vede? OK. Všichni jsou mrtví. Máme pistol. Že nezavolali si mě na velitelství, něco urgentního, jestliže přijede vlak, mám kód. To je skvělý, takže je na velitelství někde. A to velitelství je někde daleko. Peníze a uniforma. Já nemám náboje, ale. I pistoli, to je hezký. Počkej, tady bylo něco ještě, to byla ta zpráva, OK. Můžu tak maximálně tu pistoli po někom hodit, jako. Tohle z toho zprávu. Hledá se pro stavbu Guardian. Tak to je nějaká stavba, já myslím, že to je někdo jako nějaká osoba, to je asi stavba. Inženýři, mechanici a stavaři hledáme 10 let. Jo, to jsme četli, myslím, že ne. Minimální. Hej! Jak tebe mám jako zabít? Takhle. Můžu tě obejít? Slečno. Dobrý bože, jsi zachránce. Se bojím mačkat levý tlačítko, abych neodstřelil něco. Ale spíš, abych neplejval municí. OK, chápu. Jistě. Čekám na vlak. Shit. Náboje, super. Nějaký hadry, dráty, nějaký šrot, či co. OK. Cigarety. Co pěkně levný cigarety za $1, tyjo. To je všechno? Tady víc není. Tady se nedá nikam jít. Jo, počkej, dolů. Oh no. Já jsem nemohl jít. Tady je zábrana, já tady nemůžu jít. Wow. Zrada. Okay. Tuška. Tuška stojí stejně jako cigarety, to je zajímavé. Jasně, to je velitel. 6652, OK. Kde je tohle z toho?
Nic. 6652. Bedna. Wow. Nice. A už nemám náboje. Haha, už mám náboje. Ta hra to dávkuje. Okay. Dolů můžu jít i tady. A nebo tady. Tady můžu jít dolů a dolů. Oh, tady je člověk. Nestřílej, čeče. Přítel. Stát. Stojím. Prvé odpověz. Kdo si zač? No co si zač? Kdo si? Vlak? Oká. Čekám tam na tebe. Dobrá, dobrá, dobrá. Máme dalšího přeživšího. Super. To je paráda. Co je to on z toho? Nic bordel. Uh-oh. Chci tam jít. Mám 7 nábojů. Můžu je nějak zabít jinak? Nevím. Dva náboje. Wow. OK, co ty? Z tebe nic nebude? What the fuck? Nějaký náboje? Nic? Dolů ještě? Hej, tady jako to nezabiju. To mám málo nábojů na to. Počkej, zkusíme obejít. Jestli tady je nějaký. Tady je možnost jít tudy, ale ty nezabiju. A tam asi nemusím ani chodit, to je zbytečný, ne? Dva náboje. Pff. Dva náboje mi... A nahoru, počkej, ještě můžu, tady jsem ještě nebyl. Dva náboje mi stačí... na jednoho. Občas mi přijde, že jeden náboj zabije... Oh. Seznam současných tras. Ellen Adams, Bob Boskar, Michael Beltran, Charlie Dickers. Okay. To je skvělý. Ale to mi nepomůže. No dobrý, tak já si dlabu na to. Počkej, ještě se podívám, jestli opravdu tam nic není. Ono tam je vidět, tak nějak, jestli tam něco je nebo není. Ale myslím, že tam nic není. Tam jsou jenom potvory. Tak jo, prdíme na to. Tady se dá jít ven, ne? Myslím, že tudy má. Jo. Jdeme domů. Mám poslední dva náboje. Jo, 6652. OK. Tak. Tak frčíme. Dva náboje, to není moc. Jedna lékárnička, tam to je asi jídlo. To vypadalo jak náboje dobrokovnice, jsem si říkal. Možná to jsou náboje dobrokovnice, co já vím. Tak máme dva cestující, no. Počkej, tady musíme opravit tohle asi. OK. To je jak mangas, ty bylo. Co jsou za ty lidi? Nechápete? Tohle je... Druhá návštěva. Ne. To snad ne. To by nám řekli. Není žádné spojení. Ale oni by nás evakuovali. A kde si myslíte, kam si myslíte, že jdeme? Řidič říkal, nebo strojvedoucí říkal, že má příkaz do Riastolu, nebo co? OK. Viděl jsem řidiče, jak vzal zbraň. Jak vám vzal zbraň? Kde jste ji vzal? Našel jsem ji. Když nosíte zbraň, to je trestné uvězněním. Myslíte si, že od dneška to někomu jako vadí? Co je legální a co není? Avšak... Rád bych měl svou zbraň zpět. Na to ani nemyslete. Hele, mlčte. Že? On to uslyší, a jestli ne, tak já mu to řeknu. Ve vlaku jsme v bezpečí, když nebudete blbnout. Přežijeme a dostaneme se do bezpečí. Jsme v bezpečí zatímco se pohybujeme. Ale... musí jít pryč v každé stanici.
aby vzal nějaké přeživší. Oh, ten je brutál hladovej, OK. Jo, to je jídlo, no. Ty dialogy v tom vlaku jsou dost jako nešikovně udělaný, že jedou prostě nezávisle na tom, jako jestli se vám to líbí, nebo ne, jestli klikáte, nebo neklikáte, a mezi tím musíte ještě běhat po vlaku a upravovat ty různý problémy tam. Jo, a já nestíhám to číst, překládat a ještě tam se staralo ty problémy zároveň, takže hold, některé věci prostě nám nějak... Uh-oh. Ok, ještě můžu mlátit pěstičkama. Jsem měl možná prvé mlátit pěstičkama. Co ta židle, to můžu vzít? Jo, to můžu vzít, ok, můžu ji položit? Můžu ji rovnou rozslákat. OK, výborně. Tak, dobrá. Pff, uzavřeno. Ty noviny vylítají přes tu obrazovku, to je super. OK, tady by mohly být náboje. Ano, pistol. 12, wow. Cigarety. Můžu najít jídlo a lékárničku, prášky, toaletní papír. To je taky potřeba v dobách apokalypsy. Toaletní papír. Oh no! Budeme šetřit munici. Tyhle ty samotný... umlátíme. Můžu tady něco rozmlátit? Ne, nemůžu, OK. Dobrá. Ty rychlí, ty musíme zastřelit, to nevím, ty asi nedám, ale... ty pomalý, ty můžem umlátit. Nebo po nich něco hodit. Sice to bude taky pomalý, ale co se dá dělat. Jo, ono lítá to zboží z těch regálů. Je takhle, OK, OK, OK. Jak to, že v kase nejsou prachy? Pistol, náboje, výborně. Vezmeme tu židli ještě. Ne, do prčic. Tak, a co jako? To myslíš vážně? Tráví hodiny na záchodě, místo práce? Musím všechno sdělat za něj? Možná je nemocnej. Je jenom línej. Vteřinku, volá šéf. Marku, jsi tam? Jsou taky ty úryvky, ty apokalypsy. Hej, já ho možná můžu zabít tímhle. Yes. OK, super. Ah! Ty vole. OK, to nebylo dobrý. Mrtvola. Ah, klíč, super. Uniforma. Uh-oh, to musíme možná projít. Uvidíme. Tyjo, ty malý jsou rychlí a ty velký jsou... Tam bude nějaký schovaný hejzl, ne? Chcem si to vědět. Vy tam psali o tom, že tam tráví veškerý čas a to je volno. Oni se mění postupně v něj, že jo? Asi. Prášky. K čemu jsou mi prášky do prčic? Jako to není medkit. Možná můžu craftit. Možná můžu vyrobit z prášku jako medkit a pak to použít. Abych potřeboval zabít tohodle. Já nemůžu níž? Počkej, necháme chvilku tak. Wow, doktore, skvělá práce, vyplejtval si spoustu nábojů. Hej, co to je za šmejda? Počkej, já potřebuji, aby šel úplně dál a pak ho domlátím asi pěstma, protože není potřeba, aby... Jo, už poslední, no ty krása, tak to jsem vyplejtval náboje. Stupido. Hold the right mouse button to change melee hit. Charge, jo, takhle, charge. A k čemu mi to jako tady pomůže?
Ta zeď možná. Ow! OK. Nestřílejte! Nejsem jeden z nich a potřebuji vaši pomoc. Ne, nikoho jsem neviděl. Jasně, pospěš si s tím kódem. Budu čekat ve vlaku. OK. Dobrá, kód můžeme teďka. Máme klíč. Tak kód bude tady. Mám dva náboje. OK, dobrý, nikdo tam není. Paráda. Skřínka. Food camp powder. Hele, jídlo máme, super. Aspoň jídlo jsme našli. To je dobrý. 4479, dobrá. Ale náboje nemám, to jsem pěkně vloji bez nábojů. To jsem pěkně vloji. 4479. 4479. A to bude z dnešní epizody všechno. Já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry The Final Station. A my se uvidíme s dalším dílem zase někdy jindy v další stanici. Čau. Mějte se krásně a ještě jednou díky. Čau.